Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na mý kanál, zdravím vás Fimlara a vítejte u dalších map od odběratelů. Mám tady krásný plakát Justina Biebera, tady je východ a tady je druhý plakát Justina Biebera. Celá mapa je otestovaná, všechno jde udělat. Magický čudlík prosím jdu Game Rule Keep Inventory a magický čudlík prosím jdu Game Mode. Ahoj Fimlare, vítej na mapě Bayern Martin 0, 0 nebo 0 Martin 0. Tady spinká princeznička Fimlar. Tak jo. Šup. Tak, jsme tam. Moje truhlička z poklady. Tričko Hello Kitty. Kalhotky Barbie. Botičky pro princ... Papírová koruna pro princezny a pimíků děníček. Tak jo, jdeme na to. Šup. Pravidla, neníš bloky, nestav bloky, nepodvádí, nečítuj, hra na game mode 0, hraj na peaceful, užij si mapu, pes, líbí si to pokoj, je to jen legrace. Nothing here. Tak, já ho zavřu, můžu do mýho pokoje, nikdo nes... Co je tady, Fimíkův počítač. E-mail, gogoš, přijď na můj party. OK. To jsi ty a to jsem já. Dobře. To je party tamhle nahoře, nebo to? Opravdu originální sněhulák, no to teda. Autobus dnes nejede. Bus. Dobře, takže já musím osvětlit, že jo. Tak, co to je? Promiň, ale aby se dostal dál, tak musí přes parkour. Obtížnost. 1, 2, 3, 4, díra. Glass penny, něco, hardcore surprise. Tady je spawn set, sea point, checkpointy. Aha. OK. Dobrý, v pohodě, já to nebudu na to mačkat. Tak. Jo, a ještě tam jsou dřevěný jenom. Počkat, proč jdu tudy? Může mi někdo vysvětlit, proč jsem šel tam tudy? Hele, počkat. V parkouru zákaz vstupu na obsidian. Aha, OK. Co jsem narazil do tohohle? Oh, dobře, asi teda jo. Jo. Tak. Jak to tam mají očíslovaný ty skoky, abych fakt... Tak tady máme checkpoint. A kam teď mám jako skočit? Kam teď mám skočit? Mám ten glass pane, že jo, jakoby. To jako mám tohle skočit? Aha, tak teď už vím, že ho budu nenávidět. Za první, checkpoint s vodou, nesmím na obsidián. Jako. To je, jako... Při parkouru nesmím na obsidián. A tak jako já v podstatě jako musím, když tam mám ten checkpoint, můžu spadnout na to a tím si ho vypnu. Bezva. Tak tohle je na deal. Bože, bože, drž mě. No. To je přesně ono. Jsem znovu na to hamtnou. A znovu... Už to nemůžete udělat jinak. Fakt. Chápu, že voda je dost jednoduchá, ale... No, takhle. Ne, bože, ne. A to jsme teprve jakoby na té míň těžší části, mimochodem. Pfff.
Tak jo, no tak musím mu to nějak dát. Co to do prd zas bylo? Co mě zaseklo? Už předtím se mi to stalo, ale myslím si, že to byl ten blok nade mnou, ale teď? Aha. Že by jako tohle? Všecko je odzkoušeno. Ne. Tam když skočím z kraje, tak nabourám. Možná budu používat obsidian, který samozřejmě neumím taky používat, jak na to koukám. Šup. No tak já bych mohl jakoby skočit hned tam, koukám, takže... Bezva. Bože, bože, bože. Přiznám se, že tomuhle skoku nevěřím. Díky tomuhle bloku. Díky tomu bloku tomu nevěřím zkrátka. A napsat si tam můžeš, to chceš. Myslím si, že ne. Že to tam jako není úplně ideální. Jako já neříkám, že jsem nějaký přeborník parkouru, to vůbec. Ale myslím si, že tohle to prostě nejde, když tady se zarazím. Ach jo. No to jedno, budem to zkoušet a uvidíme nějak, jak to bude. Dobrý. Ty krávo, fakt. To byl hnusný. Checkpoint. Takhle ne. Ty vado, ale to trvá. Jo, on je tamhle ještě glanspej. Ouč. Jo, ou. Co tohle jako bylo? Tak to jsem moc nepochopil. Ale dobře. Tamto ten parkour je taky těžký. Máš pro mě. Krásný výhled na e-mail. Jo, to je to... Ten mail, že jo, tady na to, aby se to tam zobrazilo. A pojď se to půjdu malinko. Ta, jump. Mhm. Jej, 50. Takhle bych to nikdy nestihl, jdu moc pomalu, mám nápad, půjdu nedrem. Nedr plus metro se rovná netro. Dobře. Tak. Parkour, doufám, že poslední parkourovou část máme za sebou. Doufám, že už tam nebude parkour. Obzvláště parkour v nedru je moc super, i když máme peaceful, takže by se toho nemuselo tolik zkazit. Tak, co to tady máme? Gogo, out of order, to Dick Fimlarovi. Ježich, Ježichovi smrdí půlky, Gogo vozí. Petroušek, nedaleko? Musím asi přes Pedra, no. Tak jo, tak jdeme přes Péťu. Downloading, dobrý den. Poznámky autora mapy. Ignotuj. To jsou na okrasu tyhle pláty. Tato místnost by měla symbolizovat Pedrův dům z jeho LP série na YouTube. Vše je postaveno mnou, není to Pedrův save. PS, pokud jsou někde mříže, tak to znamená, že jsem byl líný stavit pokračování Pedrova domu. PS. Neber věci z rámu. Dobro. Tak, tady by měly být Pedrovi psy a kocour. Preparátor. Ale nechce se mi ochočovat tolik zvířat, takže ti to musí stačit. Ale to je hezký, nemyslíš, Fimlere? Okay. Tak tady to jsou Pedrovy věci. Dobře.
Tady je gazná. Dobře. Tamhle je ale něco pěkný. Ta láva tam. Dobrá, no, takže teď nám zbývají ještě sem. Tady můžeme dolů. Vyplňte ten portál, měl bys ho zapálit. Najdi v Petrově skladu něco, čím by se ho mohl. Teď nesmím brát věc. Ne. No, možná bychom mohli jít hned, jako. Se podívat, jestli tady nebude něco takového. Ale. Plyn. A steel, že jo? Tady já tam nikde nevidím žádný steel, jako ten. Jsme tady Ender. Ender věc. Tak jo, takže to pohledu prohledám. A uvidíme. Jestli něco najdem. Tak jo, tak jdem. Diamond, redstone. Ostatní věcičky. Hele. Tak, nikdy nevím, jak se to skládá. Ale povedlo se flint and steel. Máme to. Tak. My jdeme do Netheru znovu, koukám. Takže ho cvaknem. A jdeme tam. Myslím, doufám, že tam máme jít teda. Jau. To nebude moc daleko teda od Pedrova domu. Když je tam takový malý tunílek. Jej, bludiště, hej, to je pěkný. Sem už nemusí. No, nesmíš chodit. Co jste dáme černou chodbu? Chodbou, ok. Co to mám? Marty. Tak smalí, této truhly si věci schovej. Vždy, když najdeš klej, tak se ho sem taky radši dej. Tyto dvě knihy, prosím, nech v této truhle a už si je neber. Vítej v CTM části. Aby jsi se dostat na, tak musíš najít 6 různobarevných klejů. A až budeš mít všechny, tak je musíš dát na určené místo v černé chodbě. Přeji ti hodně štěstí při řešení lehkých, ale i těžkých úkolů. Tak jo. Jsem si tam všechno nechal. Lukostřelba, bludiště. A tady je ta černá chodba, jo. Ty mříže tady jsou, abys nemohl podvádět. OK. Tak jo, takže já jdu na lukostřelbu třeba. Střílej a truhla se ti odemkne. PS, je to hodně lehký. Schválně. Jej. Jsem dobrý. O, oh, to bylo fakt hodně jednoduchý. Co je tady? Bowling. Ne, to já nemám rád. Můžu tam? Nemůžu. Bowlingová koule. To bylo asi vedle. Tak ještě jeden pokus. Ty kráso, neblbni. Děkuji. Už jsem si myslel, jako. Tak. My jsou ty kleje různý. Co je tady? Parkour. Jakoby nestačil. Prvně filmy, ale tady další parkour snad. Snad co? Snad to dáš? Tyjo, proč se furt musím o něco zarážet? Proč? Přitom tam není ani moc o co. Takže musím venkem. OK. Tak. Dobr. Checkpoint. Daleko pozorná. Držem. No, prostě jsem to na konci tam prostě pohnojil jednoduše. Tady prostě na těchto krásných skocích jednoduchých, tak prostě to film. Zkazí. Ne! To je hrozný! Fuj! To
Já se tak strašně snažím vždycky skočit z toho kraje a nejde mi to. Ne, taky ne, ok. Předtím jsem to skočil na podruhý, ty jo. Teď s tím mám problém, protože to je tohle blbost. Zarážím se o to. Tak. Snad. Mazničku. Kdyby tady byl oheň, tak by to bylo, no já jsem si, abych se tam vlastně mohl dostat úplně v pohodě, když nad tím přemýšlím. Checkpoint, anti-cheat room. Tak jo. Když myslíš... Dobrý. Překvapilo mě, že jsem to dal celkem v pohodě. Až tam na ten kick tady, no, tak to se stává. Tak, máme další klej, hodíme si ho sem a pokračujeme. Co to je? Minecraft quiz. Ne, mám rád quizy. Kolik je v Minecraftu kytek? Většinou mají dvojkovou soustavu, to je zkoušíme. Špatně. A proč tam je smrt vždycky? Dobrý, aspoň že tak, jako, protože občas se jsem myslel, že tam někdo je, tyjo, normálně, a to byla truhla. Tak jich tam je 14. Co to je crafting? Půl bloku. Na co je potřeba nejméně dřeva? Opracovaného. To já nevím. Tohle bez mám. Opracované. To znamená, že já... 6 půl bloku, jeden crafty. Já dám pressure platey. Asi špatně, co? Nebudu přemýšlet, mně to nejde. Nemám rád kvízy, protože Minecraft hraju vlastně jenom u vás, takže tohle to je úplně mimo mě. Tak byl to prostřední. Otázka. Jaký má nick 0 Marty 0 Antonin? Která z těchto věcí neshoří? Bookshelf, truhla, hej, dřevo, block of coal. Pokud vím, tak truhla by neměla hořet. Ty kráso, to už je hodně hnusný. Co bylo na začátku? Mapy napsáno na sněhulákovi s tvojí hlavou. Hrozně originální sněhulák. Opravdu úžasný. Opravdu originální. Hodně. To je jako fakt? Hodně originální. Opravdu. A hrozně. Zkusím hrozně. Tak tohle to je... Ach jo. Ach jo, tam budu chcípat zbytečně. Kdybys tam dal 3 ty věci. OK. A ty tam dáš 3 stejné věci. To už je pak horší. Takže z půl bloku, 0 máte, 0. Jo, to nebyla truhla. Já jsem dal hrozně, tak jdeme se na třema. Tak. Chci spawn point, nebo už konec. A tady mi řekne, špatně. Páva. Snad ne. Ne, tu truhla. Dobrý. Zelený klej. Tak. Mám tady zelenou a my jdem na hledej. Hledej, v jedné truhle je klej. Ale vážně. Fuj. To je extra hnusný. No jo. Vezmu nejdřív tenku. Protože, jako, doopravdy tohle je na díl. To je hodně moc truhel. Navíc tyhle třeba nejdou ani odevřít. Oni ty vrchní nejdou otevřít. Některý ano, některý ne. Asi tím, že některý jsou trapčestky, ne? Ne, ale někde prostě nedal
obrácený schody. Tak budeme hledat prostě klej a budeme doufat, že ho najdeme co nejrychleji. Vidíte, tady to třeba zase jako úplně moc nejde, jako to je, tady taky ne. Proč? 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 Jako doopravdy, proč? Je to škoda. To bude v tom vnitřním, tyhle to já se zdal. Ten zvuk mi už leze na nervy. Už nechci. Ne. Ty rohy prostě nějak nejedou, já nevím. Je to fakt hrozně zvláštní. Rohy nejedou, ale ostatní věci úplně v pohodě. On bude vevnitř. A teď jsem takový... Tady není žádný klej. Neumíš počítat. Mě z takovýho. Nemám, mám pocit, že budu vytrolený. To se prostě rohy. A tady už to jede. Proč tam jo? A jinde ne. Takže jo, takže tady to není, to znamená, že my se musíme podívat asi dovnitř, ale... jo, on je obvod a obvod ještě. Vezva. Tady je to dvojitý. A to pro jistotu projedu. Tohle je brutální zabiják času, ale neskutečnej. Ale musím říct, že mapa se mi hodně líbí, i když ten parkour jako tam na začátku hlavně. To s tím obsidiánem, a mám ho. Hlavně to s tím obsidiánem, že vlastně mi překážel při skoku. Tak bludiště, výborně. Ahojte. A Bůh ví, kudy budu muset jít, abych to všechno jako našel. Už nemůžu rozdůjit, no proto. Hej. Tady ne. Tady ne. Tady. Tady ne. Musíme ještě... No zkusíme, hold, jenom se bude takhle jednoduchý. Teda možná, co já vím. No, v tom případě... Někdy musí být odbočka. Tady už není moc, jakoby kam. Jako kam by se dalo jít. Tady už musí být jenom cik-cak nějaký. Ouč, cože? On je víc bludišťátek. OK. No tak, ještě. Jo, to je ono. A tady tudy to nebude nakonec. A já se zblázním. Ne, je to tudy. Bezva. Ne, kolik je tu bludišť. No, tohle není bludiště. Nebudu tě trápit, takže zpátky můžeš tudy. Tak jo, jdu tudy, jo, s tím nebudu moc. Exit only. Tak, hop, vezmeme si klej. A máme všechen. Šup. Dobrý, tak na to je dohrál jsem, ale ne, dělám si srandu, mapa ještě nekončí, cože? Vítej, Fimario! Houbičky, nom, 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 nom.
To je docela dobrý. A pipa. Pliop, pliop, pliop. Oh, a vzhůru nahoru. Gratuluji ti, Fimone, zachránil si princeznu. Oh, broskev. Jo, píč, no jasně, broskev. Počkej moment. Ještě víš, tomuhle říkáš vysoko? The end, tohle je konec. Výborně zvládl si to až na Gogovu party. Doufám, že mapa nebyla moc krátká ani dlouhá. Ale je tu ještě jedna věc, musíš poznat všechny let's playery. Nevíš? Podívej se na záda. Steve. Nějaký varzák. Ha, tak jsem dobrý. Krav, Pedro, nebo možná Gogo, Gamer, já, House. Tohle fakt nevím. Tohle je nosík, jo. To je takový vošklý, já se ho pamatuju, když byl ještě jiný. Tohle nevím taky. Tohle je taky Gogo. Počkej, tak co je tohle? To je cvrk. Chudák. Nevím, neznám je prostě podle skinů. To je ježiš, to vím. Citron, ment. Tohle nevím. To je roupík. Promiň, roupík. Explo a král, že jo, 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 dobrý ty jo, já musím říct, že se mi tato mapa hrozně moc líbila a myslím si, že se mi možná líbila i natolik, že bych jí, no, možná dal je celý díl, co myslíte, co myslíte, já myslím, že bychom mohli, ne, co, jo, ne, já nevím, já mám 5 houbiček, takže jako, na mě bacha, mám 5 houbiček. Takže já se myslím, hele, uděláme to jednoduše, já se myslím, že jí prostě věnuju jeden díl. Byla dlouhá, hezká, parkour na začátku byl teda extrémní. S tím jedním skokem jsem si musel poradit přes obsidian, i když jsem jakoby neměl, protože tam jsem se vždycky zarazil. I když si psal, že vlastně jako všechno máš odzkoušený a takovýhle věci, to je hezký, ale... Nevím, jestli bych ti měl úplně věřit. Každopádně ti moc krát, Marty, děkuju za mapu. Líbila se mi. Ano, líbila. To, co umíte, co? Mně se můžou taky líbit mapy. No, dobrý. Ale to už nebudeme prodlužovat. Takže se mějte moc hezky. Zdraví vás, Fimlar. Uvidíme se u dalších mých videí. A čau, čau. A...